tady profesionály a přinesím o kanálu vítá se u dalšího dílu tady Rocket League. Dneska si dáme kum nějaký kompetitivní zápas, tak jdeme na to. Vůbec jsem to nehrál, poslední dobou, jak můžete vidět, nehrál jsem to opravdu dlouho, tak proto si musím trošku rozehrát, ale pár videí jsem viděl. Ty, proč je tak rozmazaný to? To je nějaký efekt. Pojď kámo, pojď. Oh, sakra, to byla chyba, měl jsem zůstat vzadu. Výborně to dal. My jedem. Pojď. Nahraj. Oh, ty krásu, škoda, ale nice, pojď. Nice, je tam gol, výborně nám, nádherně to jde. Pěkná hrávka, myslím, že hrajeme dobře, tohle bude docela i zápas, doufám. A překvapili se mi na TF-ku, ty krásu, ty zlínutí tam jedou neuvěřitelně, že jsem byl prostě rád za 50, 100 zlínutí a teďka prostě tam je 200 zlínutí za dva dny, to je, nebo za den dokonce, ne za dva, já jsem včera nedělal video, prostě neměl čas. Což je úplně úžasný, jo. Takže za to děkuju a už se můžeme soustředit na hru. Tak věď, kámo. Bo nějak si budu muset pohrát do dalšího zápasu s tím nastavením, protože mi se nelíbí. Mně se nelíbí, jak je to barevný. Teda ne barevný. Myslím samozřejmě rozmazaný, tak. Nemohl jsem najít to slovo. Ne, já jsem to podělal už zase. Dobrý, a je tam další gol. Myslím si, že úplně v pohodě. Tady ten frajer to za nás hraje. Nemá skoro žádnou šanci. Víte, tak je to rozmazaný? Já se to omlouvám, já se fakt na to musím podívat v nastavení, krásu. Protože se mi to nelíbí. To bude podle mě nějaký efekt jenom, já se ho vypnu a vidíme, jak to půjde. Takže jedeme zase my. Oh, zase se to netrefil, what the fuck. Tak, já se tady dojdu pro boostík. Jo, já mám tu duhu. Tyž to zní tak debilně, já myslím, že to bude dobrý. A ono, ta duha je docela taková divná, tam hraje harmonika. A teď je to na lítáka, ale... Wow, ty krása, tak ten hraje fakt dobře. Dáme si lítáčka. Hraje taková harmonika, ne ty vole, co to je? on jenom vyzkoušel, já myslím, že dal pěknýho lítáčka, ale byl to pěkný gol. A vyhráli jsme, tak jo, to byl rychlý zápas. Já teda udělám nastavení a podíváme se teda na další zápas. To nepřišel, nevím, čím to bylo. No, když tak já se na to ještě podívám u screenu. A nějaký super lagy, what the fuck. Hej, on to je fakt jako je rozmazaný, já nevím, čím to je. Nevím, jestli to je nějaký třeba tam prostě v... No, nebudeme to řešit, nebudeme to vnímat. Toto je nějaký líták už. Tak já se zajedu hezky takhle a dobrý míč je tamhle, tohle už nebude tak easy. Jo, aby si měl dát na míč, mě to přišlo, že to je nějaký divný. Nice, výborně, jsem to pěkně trefil, clean ball. Máme 40 bodů už, tady ten frajer se jak si neumí trefit do míče. Nice. A teďka... A líták už... Ne, já jsem to savenul, já jsem to savenul, ten míč. A teď rychle pryč. Ale ne, tak byla chyba. Bože. Tak vypadá to, že v týmu máme nějakého šaška, který vůbec neumí hrát. Viděli jste, co on dělal? To je škoda. Jako on zatím má 0 bodů, jo, a to jako není dobrý. Takže měli bychom něco začít dělat. Nebo měl by teda začít něco dělat on, ne já. Tak. Aspoň, že tak. Já teda byl vzadu, kdyby náhodou to nějak podělal, jako právě takhle. Ježišmarja. Ty varo, save, ještě že to nedal, to bylo docela jako štěstí. Wow. Jsem se úplně soustředil, jsem vůbec nemluvil. Jebe! Boom. Ne, já tady seberu ten boost. Dobrý, mám ho. Zase ta úplně stejná chyba. Tohle nesmím dělat. Už se mi to stalo po druhý zápase, jak je to možný? Bude to intenzivní? Trok, trošku jsem to fejknul. Fejknul jsem to až tak, že to nevěděl nikdo z nás. Ještě ta harmonika mi štve, já to budu muset změnit. Dal jsem si nový rohy, který jsem získal. Ne, jsem výborně už začal hrát, konečně trošku. Jeď, kámo. Já jedu. Tak asi nejedu teda. Ale mohlo by tam spadnout. Center ball. To mám. On mi to vyžral! On mi to vyžral, to by mu nádherná nahrávka a nevadí. Počkej, ono, myslel si dostat do góla, já myslím, že to je 1-0. Bylo to 1-1, sakra. No. Aspoň to je trošku vědomlený, není to takový easy zápas jako ten minulej. Tak jedeme teda tam my, doufám, že on zůstane v bráně, frér. Tak mám to já, nádherně, to se mi povedlo. A můžeme hnedka zautočit na bránu. No tak ne, no, tak jdeme zase zpátky. Oh, tak teď jsem se pěkně rozsekal. Pojď. Nice, ty kráso, pěkně, nevím, jak to tam vůbec trefil, ale nádherný gol.
Nádherný gol, kámo. Ty vado, tak to byl pěkný uhlíček. To byl pěkný uhlíček. Já jsem myslel, že to stíhá teda ten, co byl v té bráně. Jedu já nebo ne? Asi ne. To jsem podělal, já jsem neviděl to na kraji. Kam jedu? Dobrý, mám to. A jedu do brány. Ne, kámo, what the fuck? Dobrý, máš to? A jedem. Tak to jsem trošku přeskočil. Pojď, nahraj mi. Já jsem tady, kámo. No, tak tam ne, tam nejsem. Musíš mi nárak bráně. Já teda jedu dozadu trošku, protože to nevypadá vůbec dobře. Ještě jsem tady. What, jak mi to mohl vybrat? Ty krásu, tak tohle bylo hodně velký štěstí. A rychle pryč s tím míčem. Nice. Stále to máme my. Když teďka to vypadá, že spíš on odrazí, samozřejmě. Tak, zase se vracíme do brány. Tak už jsme tady. Jdeme bránit. A výborně, nějaký, chtěl by to nějaký lítákus Maximus, protože tohle vůbec na lítáky nevypadá. Bo tady jsem, ten bol nevypadá, spíš tady žádný nebyl a tohle by mohl být dost debilní gol. Jo, mohl by být, protože jsem se rozsekal v bráně, už zase. Hej kámo, what the fuck? Co děláš? On to tak debilně zastavil, ty vado, že jsem nemohl nic dělat. No, ještě že tak. A rychle zpátky. Ty krásu, to je tak nepříjemný, ale mě úplně deprimuje ten zvuk, ty. Já nevím, co to vůbec je za nástroj, tyhle, to je nástroj pekla, vole. Tak musí boost. Jdem. Pojď. Takže to odstřelí, to bylo vidět. Ty, to je fakt ale hrozný. To je hrozný zvuk. To mě ještě bude strašit. Tak, ty škoda, že to vybral ten druhý, to se mi tak povedlo. Dobrý, mám boostík. Ne. Já jsem se rozsekal, dobrý, ještě že to má. Je to intenzivní zápas, už zase. No ani moc ne, ale já jsem to trošku zintenzivní. Nice, je to tam. To byl trošku takový pololíták. No a to se mi nepovedlo. Pojď, musíš to dát, kámo, musíš to dát. Já jdu rychle do brány, máme 40 vteřin. Dobrý, nice, je to pryč, je to zažehnáno. Výborně, jít si pro boost, nádhera a pojď. Už si dá gol, nice, je rozsekanej. A lítá kusy na mě, není, to stíhá. To bylo vidět. A teď rychle pryč. Já jsem se zase rozsekal o tu bránu, ty vole, nemůžou jí převařit kvůli mě. Oni dali 25 vteřin před koncem gol. OK. Hej, on by měl jet, já budu v bráně. Tak. Aha. Tak, nice, je to naše. Teď se otočíme takhle hezky. Mají to oni. Pojď. Kousek. Teďka ho nesmí dát, to mě docela naštvalo. 3, 2, 1, výborně, a je to v koncích. Takže overtime. Přes čas. Jedu, kámo. Buď bránit, bych to podělal. Nepodělal jsem, je to tam. Teďka je o to, kdo dá góla. Takže, dobrý, netrefil se. To byla velká chyba. To byla jejich velká chyba. A moje taky. Teď rychle zpátky. Rychle zpátky. Pojď, dej to. Dobrý. Je to, jo, dobrý, je to pryč. Jo, dobrý, je to na straně, hej, to je tak na nic, ty krásu, když tady není boost, what? Tak na nic, když je jenom o ten jeden gol, tak prostě, to je úplně, Dobrý, tohle bylo na pohodku, on jeden je vždycky u nich v bráně, no, tak. Tak tohle, kámo, budeš muset obránit, protože já jsem někde v prčicích, aby jsme byli v pohodě. Dobrý, on to nedal. Tak teď to má, dobrý, je to vedle. Hej, já furt říkám dneska dobrý, jo. Ber ten boost, co tam jezdíš jak magor? Tak já si ho vemu. Naše si je to obrán. On vždycky fakt jeden stojí v té bráně, to je úplně nevýhoda pro ně, ne? Protože hraje sám frajer. Dobrý, nesek jsem se o bránu. Oh, nice, nikdo to neměl.
zkoušel lítáka, frajer, já taky teda jsem to chtěl defnout tím lítákem, ale nepodařilo se mi to. Tak necháme to, protože jsem viděl, že ho přehodí. Nice, díky. Dá mi to hezky dobře. Tak teď to tam bude. To je vedle. Oh, ale málem jsem se do toho odrazil. Tak to byla škoda. A teď rychle v bráně. Dobrý, jsme tu. Ne. Tak, dobré, oberaj ho. Tak nejenom. Je to už 2 minuty navíc, jako. Ten první zápas byl tak jednoduchý a tady to nemůžeme vyhrát. Ne, co to děláš? Co to děláš? Ty krásu, ty máš takový štěstí, kámo. Nice, to byla úplně nahrávka. Úplně fejkoš. Tak ty vole, tohle, 2 minuty navíc, co to je? Nějaký lítáky tady zkoušíte, frajeři, jo? Tak to ne teda. Teď pojď, teď to musíme dát. Tak nedáme, no. Neměl jsem boost, kdyby ho měl, tak jsme to vyhráli. Ten frajer už ani neví, co tam dělá. Dobrý, je to... Ne, ono to tam fuck je! Já jsem myslel, že to je vedle! Vodu! Já jsem myslel... Tak jo, lidi, doufám, že se vám video líbilo. To mě fakt naštvalo, příště musíme vyhrát. Nezapomeňte určitě hodnotit lajkem a u dalšího dílu je musíme porazit. Mějte se a čau.